Pane Neckáři, jsme na křtu vaší nové knížky. Co se v ní fanoušci dočtou? Všechno. V podstatě všechno, ale úplně všechno ne, protože je to knížka o něm, z novinových článků, z rozhovorů, z dokumentů, z archivů. A druhá knížka se jmenuje Moje všechny války. Všechny moje války, a ta je zase povídání z Nitra, pardon. Přímo z Nitra, ne z vnitra, ale z Nitra. Jak moc jste se svým fanouškům otevřel? Myslíte v té druhé knížce? V té, kterou jsme dnes křtili. No tak tady, jak jsem říkal, ale jak jsme říkali, je to knížka o něm. Takže on se tam moc neotevírá. Tam se otevírají ostatní o něm. Je nějaké období ve vašem životě, na které nerad vzpomínáte? No, na těch 70 let to je hodně věcí, ale může si přečíst knížku Moje všechny války. Tam jsou ty věci, na které nerad vzpomíná, ano. Knížka vychází několik dní před vašimi 80. narozeninami. Chystáte něco speciálního? No, chystáme 22. října divadlo Hibernia, narozeninový koncert k 80. s hosty. No a přijďte se podívat. Tak. Kdo na takové oslavě nebude chybět? Můj bratr, můj syn. Děkuji.